Moji rodiče jsou slyšící a ve 3 letech byla zjištěna sluchová vada, kde lékaři oznámili rodičům, že budou mít problém se sluchem. Problém se sluchem má můj muž i moje dcery. Po narození dcer se mi sluch zhoršil, přestala jsem rozumět a protože se mi sluch zhoršil, bylo mi nabídnuto i kochlární implantát. Jako kandidát jsem se toho obávala jsem se operace, ale dcera starší Aneta, která to má těch 2 let, mě přesvědčila o tom, že vlastně to pomáhá, funguje ten kochlární implantát, tak jsem se rozhodla, že vlastně do toho půjdu, že nemám co ztratit. Jmenuji se Anet, je mi 23 let a kochlární implantát mám od svých 2 let, takže vlastně jsem uživatelka kochlárního implantátu 21 let. Pořád jsem mamce říkala, že bych si hrozně přála, aby se mi vrátila ta moje dobrá slyšící maminka a že bych chtěla, aby měla taky kochlární implantát. Ukazovala jsem pozitiva kochlárního implantátu a toho procesoru a pořád jsem jí ujišťovala, že všechno bude dobré. Ahoj, mami! Jak jsem byla inspirací pro mamku, tak si myslím, že takhle stejně jsme s mamkou byli inspirací pro našeho tátu. Dlouho mi to trvalo, než jsem si připustil, že do toho jít je to, že mi přesvědčovali hodně lidí i hlavně rodina, kdy vlastně dcera, Aneta a Petra žena už měli a ta komunikace se jim zlepšila. Tak jsem se rozhodl, že do toho taky půjdu. Moji ženu jsme se potkali ve škole pro sluchově postiženou mládež, takže se dá říct, že se známe celý život. Od té doby, co mám to kanzo, tak tam poznávám hodně zvuků nových, které sluchadla nestačily, jako další druhy ptáků třeba, nebo spuštění papíru, který jsem předtím neslyšel. Klednička. Jak jsem viděla doma od malička sestru, potom se k ní přidala i mamka, pak loni šel i tačka, tak vidím, že jim to hodně pomohlo, tak jsem, jak bych to řekla, věřím tomu, že mi to pomůže taky. Na ten implantát se těším, že budu moct poznávat a rozumět novým zvukům, tónům, přírodě a tak. Je pro mě vždycky zázrak, když si s lidmi můžu popovídat i přes genetickou nepřízeň. Jsem potěšená jako matka, že vlastně máme rodinu, která tráví společné chvíle a žijeme si plnohodnotným životem. A třeba i vzájemně si pomoci.